Ahoj, Picom, hlásí doktor Zec s dalším dílem ze hry Graveyard Keeper z nového DLC Game of Crown. Dneska čeká spoustu věcí, spoustu rozhovorů, spoustu dialogů, spoustu překladů. A zase mi došla šťáva. Okay. My potřebujeme upgradeovat ten uprchlický tábor, to je jedna věc. To bohužel ale bude trošku obtížnější, páč potřebujeme hodně hedvábí. A hedvábí se dá získat pouze od obchodníka. Takže to bude muset čekat. A obchodník je až ten leden. Takže to je zase úplně celý týden pomalu. A to se mi teďka nechce tady jenom tak jako čekat. Týden. Mimo to já musím teďka nahoru musíme jít. Za Inquisitorem, jestli tam furt bude chodit. Teda nevím, jak to funguje teďka. Jsme víceméně celou hru dohráli dvakrát. I když teďka... V tom čase, ve kterém se nacházíme, jsme tu hru ještě nedohráli. Protože furt máme aktivovat laser a blablabla. Takže uvidíme, kde by tady měl být. A je tady. Výborně, takže se s ním promluvíme o Lady Beatrice. Ohledně Lady Beatrice. Monsignore, slyšel jste o Lady Beatrice? Samozřejmě, že jsem slyšel. Slyšel jsem o ní v posledních letech. Ostatní členové koncilu jsou z ní šílení. Říkají, že to je naše pýcha. Budoucnost inkvizice. Zní to jako, kdybyste ji neměl rád. Holčičí pohledy a úsměvy na mě nefungují. Já vidím pravdu. A monsignore, tvé vidění mě nepřestává ohromovat. Takže co je pravda? Je to příšera, já vím. Je to příšerné, já vím, ale obávám se, že její víra není tak pevná a fanatická, jak by měla být. Počkej. Co je to ten záhadný pach? To je dlouhý příběh. Jo, ono je na mě ten pach. Já myslím, že ono je někde vždycky fuchlý. Ono to je na mě, ono na mě tím fuj, blech. Smrdíme jak hřebíček. Okay. Takže její víra není tak pevná. Tam nějaká záhada a někdo. A Alaric taky z ní nebyl nějaký nadšený. Dobrá, tak to jsou věci. Teď nás ovšem čeká co? Hele, použijem to zaklínačovo oko na ten vodopád, když jsem tady, ne? Mám ho já u sebe? Já myslím, že ho mám u sebe, jo? Čekaj, a kde je vodopád? A vodopád je úplně někde jinde. Vodopád je až tady. Jo, tak to ne, protože my jsme tady. Tak to nepoužijeme. Oslíku díky za mrtvolu, ale teď tam asi nejdu. Půjdem za Kresvoldem se podívat. Do města. Kvůli podkovám. A rohům. Jednorožčím. Tak, tady máme tu... Halloweenskou výzdobu. No, obchodníka bude muset na to pitomí hedvábí. Tak, hele, dej mi dohromady podkovy a ty rohy. Kresvolde, mohl by si mi pomoct? Potřebuju složit nějaké podkovy a rohy. Ne. To ti řekl Hredrik? Ne, proč se ptáš? Protože on léčí moji hlubokou měsíční depresi s těmihle idiotskými nachytávkami. To je ale úplně můj vlastní nápad. Takže to jsi ty, kdo chce vyléčit moji měsíční hlubokou depresi s těmihle idiotskými nachytávkami. Počkej. Já jsem myslel něco jiného. Tohle není jako sranda, to není nachytávka. Já ve skutečnosti potřebuju tyhle podkovy a rohy. Tak to bude 25 stříbrných. A stejný množství znovu. Protože jsi mi zkazil náladu. Dobrá, souhlasím. Jen se prosím tě nenaštvi. A přijmi moji omluvu. Tady máš prachy. Přijď zítra. A nebo radši nechoď vůbec. Nebo ještě líp.
Dobrá, to by bylo. Takže zítra. OK, zpátky. Sweet home. Lazaně. Ten, tyhle, produkujeme laza. Tak říkám, co dělá čučka v lazáních. OK, nic. Asi special lazaně. Potřebujeme dýni pro Kloto, aby mi ji očarovali. Já předpokládám, že bude chtít zlatou dýni. Ale pro jistotu si vezmu stříbrnou dýni a zlatou dýni a bronzovou dýni, ale tu nemám. Fakt, já nemám bronzovou dýni. Já nemám bronzovou dýni. Ne, jestli bude chtít bronzovou dýni, tak to je pěkně v háji. Jo, počkejte, hele, nechte mě odložit to maso tady. To je tady zbytečný. Revoluční poznámky jsou taky bankovní šeky, co s těma? Nikdy si neviděl tolik nul. Na neštěstí tyhle šeky jsou osobní. Brám. Krev chci použít. Ale krev já... A dobrý, necháme si krev. Krev jsem chtěl na lektvar dát, ale... Jo, možná by bylo vhodné tu mrtvolu zpracovat, než se vrátím a tak, tak bude zase háj. A mohlo by to ovlivnit orgány. Tak, ty vogo, OK. Vezmeme to temné srdce. Já pochybuju, že se budou hodit tyhle věci ještě někdy, jako temné srdce a tak. To pochybuju. Dobrý, to by stačilo. Hele, dáme to sem, krev, tohle. Temné srdce půjde sem. Tak. Ejejejej. Máš tady ještě dost mrkve? 5. Oh, mám 10 u sebe. OK, to nevadí. Půjdem za Kloto, jo, Kloto, ale bude spát. OK, tak nic. Zrovna čarodějnice by mohla přes noc být venku, ne? Co? Můžeme mrkev? Prosím pěkně, já mám malo semínek a potřebuji nový semínka, nemůžu, ale v tom množství... Mrkev by měla být tady jako ve větším množství, nebo takhle, ty semínka by měla přibývat, ne? Nebo ta semínka. Když máme zlatý hnojivo všude. Myslím, že by měla. Každopádně dej mi 50 mrkve. Já nemůžu jít spát teďka. Protože zase půjde, mám 6 minut lektvaru rychlosti. A lektvar rychlosti je strašně důležitý teďka pro mě. Protože ho málo. Takže já půjdu tady dělat různý blbosti, OK? No tak schválně, jestli nám Kloto zařídí tu dýni. Kloto, kde jsi, kurňa? Počkej, Kloto nemá snad den, ne? Special. Ne, Kloto neměla nikdy den. Kloto, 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 tady jsi, no jasně, nikdy neměla special den. Máme jenom 20, jo, s ní. Ona se musí objevit každou chvilkou. Každou chvilkou. No, výborně, puf, je tady Kloto. Nazar, Kloto, jak se vede, dlouho jsme se neviděli. Hele, jo, zlatá. Já jsem to tušil, že to bude zlatá. Očaruj mi dýni, prosím pěkně. Kloto, mohla by si mi prosím tě očarovat dýni? Přímo, můžeš jí změnit na úžasný, luxusní povoz? O, oh, drahoušku, ty neskušený ve věcech srdce, to je tak úžasné, to je tak milé, ale poslouchej radu staré ženy. Opravdu si myslíš, že můžeš uhranout, ale to je jedno, moderní ženu. Ach jo. No počkej, Kloto, to není pro mě. Nesnažím se očarovat mladou ženu. Můj chlapče, moderní žena, chce věci, které jsou mnohem více, mnohem lepší. Jaký to hrozný čas, ve kterém žijeme. Není zde žádná morálka. Moderní ženy vyžadují lásku, péči, údržbu, fidelity. Dokážeš si to představit?
Jo, je to hrozný. Pád civilizace. Ale můžeš mi to prostě udělat? Pořád bych to chtěl? Jenom 50 stříbrdejch. Samozřejmě, s tím jsem měl začít. Tady máš 50 stříbrných. Tak, očarovaná má kolečka. Nemáš ty lektvar rychlosti mimochodem, bábo? Ty vole, že má. Dej to sem. No to prdím. Vidíš to? Jo, vlastně teď já jsem to kupoval už minule, to Bumla říkala, že to kupuju tady. Jsi se to vzpomněl. Teďka, úplně mi to... Úplně se mi to vybavilo. Dobrá, tak máme lektvarů až kam, to znamená krev můžu začít šetřit v podstatě. My máme teda dýni očarbonou a ještě musíme, a to já se tady nebudu plahočit, jo. Dead horse. Půjdeme za Kresvoldem, protože to už by měl být den, že jo? Jsme tady byli včera, myslím. Asi jo, už by ty dny nějak splývají. Kresvolde, hele, ohledně těch podkov a toho dalšího. Je to připravený? Je to připravený. Prvotřídní práce, jako vždy. A to je všechno? Jo, všechny další komponenty byly navíc. Takže používám doma. Jaký problém? Tak si vem tenhle bordel a vypadni. Potřebuji se urgentně střískat jako skunk. OK, tak jo. Tak díky, Kresvolde. Super. Dobrá, my máme teda věci. To tam... Hele, já zaroslíku, já mám pro tebe ty věci, nechceš je... Ne, chceš je, OK. Oslík je nechce. Dáme mu je do krabice, no. Co se dá dělat? Rychle ještě, než přijede. Hele, očarovaná dýně. Tak. Tak, to je hotovo, výborně, tak si to vem. A my půjdeme... Kam půjdeme? Co půjdeme? Hele, možná bychom mohli jít už něco postavit. No nemohli, protože já nemám tu... Že jo? Já nemám... To hedvábí, to potřebuju na všechno už teďka, jestli se nepletu. Jaj, tady, kde to mám? Ne, kuchyň nevyžadovala hedvábí. Dobrá, kuchyň by šla udělat. Kuchyň by šla udělat. Jo, ale nemusím sebou tahat tu dýni. A... Co ještě sebou tahám? Příběh a víru jsem někde zase sbíral. Jo, to jsou věci zbytečný, tady sebou tahám. Dobrá, tak jo. Refugee camp. Kolik máme tady spokojenost? 4,38, takže to nemůžu postavit, na to potřebu 8. Dobrá, vodopád je kde? My jsme zde, vodopád je tady. Tak půjdeme dolů a do Liva. Tak. Vypadá to jako to místo. Byli zde mladý astrolog a čtvrtý hrobař. Oko se třese. Proč myslím na jednorožce? What? Oh shit, co to je? Jo, oslík, dobrý. Prozkoumat. What? A poté hrobař se pokusil chytit můru. Viděl jsem se, jak to dělám, cože? What? Můžu znova, je to moc rychlý, ty vaše pitomý texty. Zde hrály kostky. Hrobař podváděl a astrolog prohrál tričko a kalhoty a spodky. Okay. Zde zapálili oheň a osmažili si rybu.
Nikdy jsem neslyšel o jedovatých rybách v okolí. Poté hrobař udělal koktejl, namíchal čtyři druhy alkoholu v jedné flašce. Oh, můj bože. Další. Tady je hrobař a astrolog hecující se, aby se každý napil z tohohle šílenýho koktejlu. Nebo hecující se navzájem, aby se napili tohle koktejlu. Zde zpívají serenády a objímají se. OK, takže jdeme po jejich opileckém večírku. Postupně, stopu za stopou. Tady astrolog zvracel dvakrát. Poté hrobař převrhl flašku, která a pak přepadl. A počkej, a cože, co dál? Tady. Čtyři upíři na ně zaútočili právě zde. Nějaký druh kouzla je přeměnil na čelisti. Bingo. Jedna z těch čelistí je stále tady v zemi. OK. Vykopeme čelist. Doslova čelist. Upíří čelist. Vypadá to, jako že to je ono, ale nedokážu přestat myslet na nahé černovlasé ženy jezdící na jednorožcích, což je. Myslím, že čarodějnice Kloto by mohla odčarovat tuhle čelist pro mě. Proč myslíš na nahé černovlasé ženy, jak jezdí na jednorožcích? Záhadná to myšlenka. Skutku záhadná myšlenka. Tak půjdeme znova za Kloto, jestli teda ještě nebude spinkat. Doufám, že to stihneme rychle. Bych potřeboval teleport do bažiny, ty bláho. Nemůžu mít přímou linku do bažiny. Další ta. Wait, what? Wow. Celá družina vojáků byla zde. 33 chlapů v černých a oranžových uniformách. A inkvizitor je s nimi. Dává jim inspirující řeč a posílá je, aby zajali Kloto. Inkvizitor čeká hodinu, zabíjí komáry a mouchy obrovskou pozlacenou knihou. Inkvizitor odchází a doprovází ho 33 černo-oranžových žab. OK, to se nepovedlo. Kloto jen tak nezajmete. Kloto, jsi ještě venku? Sláva. Hele, zeptáme se jí na tu čelist očarovanou. Nebo na odčarování čelistí. Kloto, mám čelist. Rád bych, aby si ji proměnila v upíra. Ale určitě, drahoušku. Otevři pusu. Ne, já myslím jinou čelist. Je začarovaná. Je to začarovaný upír. Potřebuji, aby jsi očarovala. No tak to bude mnohem lehčí. Ukaž, zajímavé. Její aura je tak jasná. Obávám se, že nedokážu odčarovat tak mocné kouzlo, chlapče. Je mi líto. Opravdu jsem na tebe spolíhal. Jsi si jistá, že tady s tím nic nedokážeš? No samozřejmě. Kdykoliv, nebo mohl bys si zkusit ještě jednu věc. Paměťovou tinkturu. Skvělý, to by bylo opravdu nápomocný. Musím tě ale varovat. Jeden z tvých předchůdců, třetí hrobář, použil paměťovou tinkturu několikrát.
řekl mi, že je nestabilní, nespolehlivá a má několik vedlejších efektů. Jestliže je nějaká naděje, že to bude pracovat, stojí to za vyzkoušení. Mimochodem, budeš potřebovat nějaký paměťový prášek na přípravu té tinktury. Zde je špetka. Jestli už budeš potřebovat víc, budeš vítán. Je už 20 let po expiraci. A jedna ještě věc. Jestliže potkáš milou ženu, která si koupila recept na emulzi smrti, prosím, připomeň, že si zapomněla vzít drobné. OK, dobře, díky, Kloto. Skvělý. Žena si koupila emulzi smrti a zapomněla drobné. Jediná ženu, kterou známe, je ta nová ta Lady Beatrice. Ne jediná žena, kterou známe, ale jedna z žen, kterou známe. No počkej, jak mám udělat teda tu paměťovou tinkturu? To je v technologii zase, nebo? Je to tady. Memory tincture recipe. 1% alkoholu, 99% bublinek. Použít. Nová technologie. Vytvoř paměťovou tinkturu. Nestabilní, nesnesitelná. Nastříkej do obou očí. Nespolehlivá, nesnesitelná, nastříkej do obou očí. Ok, výborně. A jak se dělá? Kde se dělá? Hele, já si proč se tu koupím ten prášek, ještě to sem. Já nevím, radši tři, protože mi dala tři, předpokládám, že budou potřeba tři na tu věc a já radši, kdybych si něco po tento, tak si vezmu ještě. Tak, já očekávám, že to bude někde asi v našem skromném laboratorním tady příbytku. Že by? Tady ne. Tady. Aha, nestabilní tinktura. Potřebujeme prášek, stříbrný prášek a zlatý prášek. Dobrá. Použít. A nyní nastříkejte do obou očí, Ježíši. Moje oči! Je to horší než těch hodáků, ten česnek, jak jsme žrali. Nic. No, dobrá, no. Kloto mě varovala. Ještě, zkusme to ještě jednou, zatracená tinktura. Jo, počkej, ono to vlastně nemusí fungovat, že jo? Víš, já už mám jenom tři, ale zlatý prášky. Hou. Nic. Hej, přestaň nefungovat a začni fungovat. Nic. Hej, počkej, co se děje? Přesně tři, že jo? Co mi dal ten prášek? co se děje? Jdete pozdě. Potřebujete další lexi v respektu, vy červy. Není to naše chyba. Paní, město je mnohem méně přátelské k upírům tyhle poslední dny. Řád nemrtvých lovců hlídkuje v nočních ulicích s sítěmi, aby chytalo netopíry. Je to vůbec zázrak, že jsme se sem dostali zpátky všichni. Nebo vůbec, že jsme se dostali. Vy neužiteční budiškníčové. Vaše nekonečné směšné výmluvy. To je vše, co od vás dostanu.
Dostali jste něco dalšího od toho kněze? Zkoušeli jsme všechno, paní. Ale Alaric je neskutečně odolný. Hlad, zima, bolest, zima, hlad, žízeň. Tak použijte žízeň po krvi. Myslíte, že bychom ho měli proměnit? Ale to je strašný hřích a... Dobrá paní, uděláme to. Puf. A Beatrice je upírka. Tam, tam, tam. Jestli bude Beatrice upírka, tak je to moc bokatý. A to je jedno. A ne, moje oči. Je tak, kdybych zíral do slunce hodiny. Ale něco jsem se dozvěděl. Dozvěděl jsem se něco nového. Musím se dozvědět víc o té ženě. Zmínili řád nemrtvých lovců. Takže možná oni něco ví. Ježíšmarja, jak se bude, Shepard je ne honák, ale pastýř. A samozřejmě Alaric si na něco možná taky vzpomene. Okay, takže s pastýřem si musíme promluvit o té záhadné ženě. Okay. Puh, tý pláho, to je zase věcí. Okay. Pojďme za pastýřem asi rovnou za pastýřem, možná, no za pastýřem a pak za Alaricem pravděpodobně, protože pak můžeme zkusit něco, jo, on ještě není, ale obchodník, sakra, nemůžeme nic postavit, protože nemáme obchodníka, a je stejně noc, takže se musíme jít prospat, zase si tím vylikviduju ten svůj, ach jo, si vylikviduju lektvar rychlosti, no nic. Ještě, no, ono to stejně nedospím až do rána. No. Budu muset meditovat. Cítím se tak svěže. Vy jste tady všechno dopěstovali? Asi jo, co? Mm-hmm. Já tady nemám už žádný hedvábí, předpokládám. To bylo jediné, co jsem měl, myslím, že jak jsme minule brali nějaký prášky. Myslím, že ne. Jsou taky orgány z nějakého důvodu. Tady najdu kbelík z krví, jak to bude dobrý, teda. Ale nenajdu. Dobrý. A máme zlato, z toho se dá udělat prášek, kdyby byl potřeba ještě, ale to už asi nebude. No dobrá, tak já si jdu zameditovat a uvidíme se u pastýře. Oh, tady další vzpomínkový mrak, oblak. Co to bude? Byla zde dlouhá fronta, Cory, Adam, Miller, obchodník a pět dalších. Elegantně oblečení, s kytkami a dary. Oh, jsou zde namlouvat Rose. To namlouva, myslím, že namlouvat asi. Pastýř se objeví, odstrčil všechny stranou, vzal Rose do svých rukou, políbil jí na rty a odnesl jí pryč. No, zajímavé. Zajímavé. Ty jsi pastýři. Ženo, kde je pastýř? Neviděla? Ah, tady je, hurá. On má hák místo ruky. Víte, to jsem si nikdy nevšiml pořádně. Tak dělej. Tak mě tam byl ves. Tak hurá. Proč si musel jít a udělat to? Kdyby si nezasáhl, měl bych toho krvežíznivýho, nebo toho krvežíznivýho parchanta během chvilky. A nebo by si s tebou během půl vteřiny poradil? Promiň mi, ale slibuju, že už se to nikdy nestane. Dobrá, neměl šanci. Viděl jsi, jak byl vyděšený. Až ohluchnul. Okay. Hele, ohledně záhadný ženy. O tom si potřebujeme promluvit. Neopouštěj svůj dům bez zbraně, hrobaři. V těchhle dnech
musíme být na pozoru. Zlo je všude. Nekecej, fakt. Ale řekni mi, co víš o záhadné ženě s černým a zlatým pláštěm? Je vlkodlak? Zlý duch? Jezdec hořící lebkou místo hlavy? Možná je upír, ale nejsem si jistý. Tak ji pojďme zabít. Rozřezat jí a zjistit to. No, byla tady poblíž před 30 lety. Ale kdo ví, kde je nyní a jestli je dokonce naživu. Zlatý a černý a zlatý plášť, říkáš? Pamatuju si jeden fresko. Nevím, jestli je fresko. Vždycky jsem to obdivoval, když jsem navštívil městskou katedrálu jako dítě. Bylo to pojmenováno Mistr proti upíří královně. A ta královna nosila plášť přesně, jaký jsi zmínil. Upíří královna? To zní hrozivě. OK, máme tady upíří královnu. Tam, tam, tam. Tak, a ještě v rychlosti s Alarikem. A stejně ještě nemáme limit na to, abychom něco postavili, tak to je dobrý. A za Alariku, jo, blá, blá, blá. Tak, Mysterious Woman, záhadná žena. Mám nějaké nové informace, mistře Alariku, ohledně upírů, kteří tě unesli. Byla tam žena, která jim to nařídila a taky změníte na upíra. Žena v černém a zlatém plášti. Slyšel jsi někdy něco o ní? Vzpomínám si, že ti únosci zmínili. Kdyby ji zmínili, ale nezmínili. Hodně zmiňovali gůly. Říkali, že mě jim dají, aby se nakrmili. Jak bláznivé. Každý dospělý přece ví, že gůlové neexistují. Myslím, že ta žena by mohla být klíčem k naší záhadě. Omlouvám se, ale nemůžu ti pomoci. Ale poslouchej. Proč tak divně voníš? Víš, teď se má takhle, když se Lady Beatrice, když mě navštívila, tak, a víš co, nezáleží na tom. Kdo jiný by mohl vědět o upíří královně? Kdo by tak mohl v klidu jednat s nemrtvými? Gary. Gary, mluvící lebka. To je fakt. Ale to je pro dnešek všechno. Já vám tak moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper z nového DLC Game of Crown. My se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.